Chtěli byste se koupat ve vlastním bazénu i mimo letní prázdniny? Máme řešení, jak ušetřit energii za vytápění bazénu a klidně se koupat skoro celý rok. Nabízíme energeticky úsporný ohřev vašeho bazénu pomocí tepelného čerpadla, které umí využít teplo ze vzduchu. Kompresí zvýší jeho teplotu a předá ji do vody. Funguje jako obrácená lednička. Ohřev probíhá automaticky nebo ho zapnete jen když potřebujete. S naším novým tepelným čerpadlem můžete přepínat jeho výkon a lépe regulovat spotřebu energie. Výhody tepelného čerpadla. Funguje i při teplotě vzduchu plus 5 stupňů Celsia. Výhodnější oproti elektrickému topení. Výkonnější než solární ohřev. Nezávislé na slunečním záření. Ohřeje vodu až na 35 stupňů Celsia. Jednoduchá instalace. Využijte bazén na maximum. Prodlužte si koupací sezónu a ušetřete peníze za vytápění. S invertorovým čerpadlem to jde ještě s nás. Více se dozvíte na www.bazeny.cz.